Zastupitelstvo města na svém 7. zasedání jednomyslně schválilo nový statut Fondu rozvoje bydlení. Ten původní doposud podporoval nákup zasíťovaných pozemků pro výstavbu rodinných domů. My jsme to teď rozšiřovali právě o podporu také pro lidi, kteří budou bydlet v bytových domech. Bylo to na základě smlouvy, která byla uzavřena s investorem, který budoval bytové domy na Olšavě, kde bylo řečeno, že vlastně umožníme i těmto lidem, kteří si koupí tam ty bytové jednotky, dostat podporu, a to ve výši 50 tisíc korun na jednu bytovou jednotku. Příjemce dotace z programu pro poskytování dotací na podporu bytové výstavby v Uherském Brodě se v této bytové jednotce musí přihlásit k trvalému pobytu. Město letos vyplatilo 3 miliony korun 15 majitelům rodinných domů v lokalitě nad zámkem z programu pro poskytování dotací na zasíťování pozemků pro bydlení v rodinných domech v Uherském Brodě.